Dobrý den, ráda bych vám představila zvlhčovač vzduchu výrobce Vinix, který se více než 40 let specializuje na zařízení pro čištění vzduchu. Konkrétně tu máme přístroj Vinix AV600. Jedná se o diskový zvlhčovač s přirozeným odparem, který vzduch zvlhčuje a současně čistí. Proto bývá také označován pračkou vzduchu. Je vhodný jak do domácností, nejčastěji do ložnic, dětského či obývacího pokoje, tak do kanceláří, ordinací lékařů a podobně. Svým zvlhčovacím výkonem až 12 litrů za den se řadí mezi velmi výkonné zvlhčovače. Zvlhčovače vzduchu je vhodné používat zejména v prostorách, kde je dlouhodobá relativní vlhkost pod 40%. Příliš nízká vlhkost u většiny z nás způsobuje vysoušení sliznic dýchacích cest a zvyšuje tak pravděpodobnost různých infekcí, alergických reakcí až astmatických záchvatů. Jinými slovy, dáváme tak svému imunitnímu systému pěkně na frak. Jak taková pračka vzduchu vlastně funguje? Vzduch místnosti je nasáván přes filtry v zadní části pračky a již pročištěný se pak dostává na rotující antibakteriální disky, které nabírají vodu z nádržky a pomocí ventilátoru se pak čistý zvlhčený vzduch uvolňuje v horní části do prostoru. Předtím, než přístroj zapneme, nalijeme do nádržky vodu. Samotné ovládání je pak zcela jednoduché. Zařízení zapneme tlačítkem pro zapnutí a vypnutí. Poté si můžeme vybrat mezi třemi režimy, který nám právě vyhovuje. První je automatický režim, kdy je přístroj přednastaven pro dosažení 60% relativní vlhkosti vzduchu. To znamená, pokud je vlhkost vzduchu nižší či vyšší, zvlhčovač si sám uspůsobuje rychlost ventilátoru a pohyb čisticích disků. Druhý režim je kontinuální. V něm je zvlhčovač v provozu nepřetržitě s ručně zvolenou rychlostí ventilátoru, která může být buď nízká, střední anebo vysoká. Jako třetí se nabízí noční režim, který využijete zejména v době odpočinku. V tomto režimu si zvlhčovač sám nastaví nejnižší rychlost ventilátoru a stlumí se jas kontrolek, abyste nebyli rušeni. Vinix AV600 je navíc vybaven funkcí plazmového ionizátoru technologií PlasmaWave, která pomocí kladných a záporných iontů odstraňuje pachy, alergeny, bakterie a další látky, které se běžně v domácnosti vyskytují. Tuto funkci vypnete nebo zapnete krátkým stiskem tlačítka PlasmaWave. Dlouhý stisk tohoto tlačítka aktivuje či deaktivuje zámek ovládacího panelu. Výhodou této pračky vzduchu je i možnost mít funkci PlasmaWave zapnutou samostatně. To znamená, když nepotřebujete zvyšovat vlhkost vzduchu, ale chcete mít v místnosti čistý vzduch. Přitom lze volit i rychlost ventilátoru. Poslední funkcí je časovač, kdy přístroj můžete nastavit na 2, 4 nebo 8 hodin provozu. Protože přístroj vzduch i čistí, je vybaven několika stupni filtrace. Před filtrem, kde ulpívají hrubé nečistoty a je dobré jej občas vysát nebo otřít hadříkem. Kombinovaným HEPA-filtrem třídy H13 s účinností 99,97% a uhlíkovým filtrem. A antibakteriální ochranou Clean Cell, kterou jsou ošetřeny jak disky, tak celá nádržka zvlhčovače. Celý filtrační systém doplňuje již zmíněná speciální technologie PlasmaWave. Je důležité zmínit, že se jedná o zvlhčovač s funkcí čištění a nelze jej srovnávat s plnohodnotnou čističkou vzduchu. Pár rad k údržbě. Pračka vzduchu Vinix AV600 je v zásadě bezúdržbový přístroj. Stačí pouze dolít vodu, nastavit automatický režim a vše potřebné udělá za vás. Dobré je nespotřebovanou vodu v nádržce nenechávat a nejlépe denně nebo obden ji vylít a nalít vodu čerstvou. Pokud voda v nádržce dojde nebo je jí jen velmi málo, přístroj se automaticky vypne a neumožní další zapnutí, dokud vodu nedoplníte. Současně vás na to upozorní i blikající kontrolka na panelu. Díky nadstavbovému vybavení pračky v podobě kombinovaného uhlíkového a HEPA filtru je vhodné podle provozu přístroje filtr vyměnit. Průměrně se tak děje po roce provozu. Přístroj Vinix AV600 bude pro vás jasnou volbou, pokud upřednostňujete pozvolné, dlouhodobé a komfortní udržování optimální vlhkosti vzduchu s doplňkovou funkcí čištění vzduchu. S výběrem vhodného zvlhčovače či pračky vzduchu vám rádi poradíme na infolinkách portálu a e-shopu pro alergiky.cz.